Holčičky, zdravím. Dneska to vám ukážu mýho nového křečka. Normálně, jo, lidi, máme nového křečka hezkýho, druhýho, bílýho. Takže vám ho dokázat. Tady ho mám, jo. Jmenuje se Lilinka, včera jsme ji koupili. No, musí se ještě zvyknout, Lilinka. Hezký bílonkej. Bílonkej křeček. Ne, nezlap Lilinka. Tady je zezadu bílonka. No. Je to zlatovláska prý. Spíš bílovláska. A je to holka, protože jsem ji pojmenovala Lilinečka. Má tady jasně žradlo, nic pro ní nemáme. Ona nám utekla. Kam ona nám utekla k dalším křečkám. Ale v pohodě, bylo to zavřený. A co ty, moje lásko? Neboj se, každý křeček tady to má rád, no. A víte, co miluje rada? Tak jen procvičovat. A to mám čekat. A hodně ráda hezky lází se. Tulí se, nikdy nám uteče, to dávajte lidi bacha. A tady to stalo jenom 55 korun. Hrozně levňonka. To jsem už dostala k narozeninám. Sice napište mi do komentářů, kdy máte vy narozeniny. Já mám teda 13. ledna za 3 měsíce hned po prosinci. Že pak? A taky budu vám dál ukazovat zvířátka, protože, jak vidíte, máme jich hodně. Tady to je zatím další, máme jich asi 20. Jo, a tady to je 21. A krucí plumíň. No tak, no, ježiš. Musíš se naštvat, krucí. Proč nepapáš? Čekajte, dám se. Tak. Jo, jak vidíte, je to zlobivá holka. Je to zlobivá fakt holka. A co pak si to snídal? No, to je fakt hezká. A mně se to začátku líbila. No. Tady na náměstí, jestli bydlíte někdo ve Skoči, tady na náměstí máme, tak máme ten obchod se zvířátky. Máme tam věcičky, jídlo, pelíšky pro písky a mističky na jídlo. Mají tam všechno. Takže kupujte, jestli budete mít peníze a za chvilku vydáme nový merčík. Ano, to. Jo. Takže kupujte a zatím se s váma loučím, pozdravíte mámy a čus.